když hledáš Boha samotného, když vlastně hledáš jeho dokonalou vůli, když trávíš s ním čas v modlitbě, v Božím slově, to hledáš Boží království. A pak Pán říká, všechno, ještě jedno si to přečteme, a všechno ostatní vám bude přidáno. Takže základ je hledat jeho Boží království, jeho spravedlnost. A pak je přidáno. Ale někteří prostě vím, že hledají prostě a myslí a snaží se dělat a řešit věci vlastním způsobem. Ale tak to není. My musíme dělat to, co nám říká Boží slovo. Hledat Boží království, následovat prostě Boha, následovat Ducha Svatého a pak nám všechno bude přidáno. Takže základem je, pokud hledáte od Boha prostě odpověď nebo prostě chcete nějakou změnu ve vašem životě, základ je toho, že musíte začít prostě s Bohem, začít Boha hledat, začít ho nasledovat prostě kamkoliv, prostě on chce, abyste šli a Ducha Svatého nechat, aby vás posiloval, aby vás prostě vedl. Takže to je ono, hledat Boží království, hledat Boží spravedlnost. Já jsem se nedávno ptala Pána, říkám, Pane, prosím tě, co to je ta spravedlnost? Vysvětli mě to. Jak já mám hledat tu spravedlnost? Co to znamená? Usilovat o to, prostě, aby ta pravda byla zjevena na této zemi. To je ono, hledat tu spravedlnost, protože jenom Bůh je ta spravedlnost, jenom Bůh může vlastně nastolit tu spravedlnost na této zemi. Takže když my děláme, co máme vlastně tady na této zemi, tak my uplatňujeme tu spravedlnost, to je ono. Takže nás musí být všude slyšet, ne, že o nás neví, nebo řeknou, to jsou sektáři třeba, ale oni musí vědět, prostě, že když křesťané se ozvou, jsem ráda, že vidím teď poslední dobou, že křesťané nejsou prostě takoví, kteří by nechali všechno jen tak, ale že se snaží zapojit prostě do dění na této zemi a opravdu dělat to, co mají dělat, aby viděli ostatní prostě ten správný směr a to je ono. A to je dobře, mám z toho velkou radost, že prostě křesťané se zapojují jako ať už jsou to různý protesty, třeba v Praze teďka taky byl ten pochod. Haleluja. Musí nás být vidět, musíme hlásat tu pravdu. Za tu pravdu byl upálen Jan Hus. Za tu pravdu prostě trpěli lidi, kteří byli předtím, protože hlásali Boží království. A to je ono, to je ta Boží spravedlnost, kterou máme tady uplatňovat na této zemi. Takže když děláme tyto věci, tak pak ostatní nám bude přidáno. Když se podíváme na ten 34. verš, nedělejte si tedy starost o zítřek, zítřek bude mít své starosti. Každý den má dost vlastního trápení. Jak se dostat k tomu, abych si nedělal starosti o zítřek? Jak se k tomu dostat, abych měl ten pokoj? Mám odpověď na to. Víte jakou? Matouš 11. kapitola, 28. verš. Pozvali se na to. Od 28. verše do 30. Můžete to někdo přečíst, jestli to máte? Matouš 11. kapitola. Jo, pardon. Můžu? Ano. Pojďte ke mně všichni upracovaní a obtěžkání a já vám dám odpočinout. Vezměte na sebe mého a učte se ode mě, neboť jsem mírný a pokorný. V srdci a vaše duše najdou odpočinutí. Mého je totiž příjemné a mé břemeno lehké. Amen. Takže tady nám Boží slovo říká, pojďte ke mně všichni, kdo se namáháte, co jste obtěžkání břemeny, já vám dám odpočinout. Vezměte na sebe mého, učte se ode mě, neboť jsem tichý a pokorného srdce a naleznete odpočinutí svým duším. Vždyť mého netlačí a břemeno netíží. Takže Ježíš nás tady vlastně zve. Pojďte ke mně všichni, kdo jste obtěžkání břemeny, kdo máte starosti, kdo máte problémy a já vám dám odpočinout. A pak, že nám dá to svojího, který netíží, který netlačí a dá nám odpočinutí naší duše. Takže naše duše bude odpočívat, když Bohu opravdu předáme starosti. Když se podíváme ještě do Filipským 4. kapitola, 6. verš, tak tam nám Boží slovo taky říká jednu důležitou věc. Kdo to budete mít, můžete přečíst. Filipským 4. kapitola, 6. verš. Nežadte se žádnou starostí, ale v každé modlitbě a prosbě děkujte a předkládejte své žádosti Bohu.
Amen. Pokoj Boží převyšující každé pomyšlení bude střežit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Tak, to je ono. Takže netrapte se žádnou starostí, ale v každé modlitbě a prosbě děkujte a předkládejte své žádosti Bohu. Takže teď se dostáváme k tomu, co dělat s těma břemenama. Boží slovo nám říká, že máme v každé modlitbě a prosbě děkujte a předkládejte své žádosti Bohu. Takže co ty máš za jakýkoliv problém, co se děje ve tvém životě, máš se modlit, předat to Bohu, prosit ho, děkovat, my už vlastně děkujeme, že Bůh to vezme, že? A pak, co přijde, pokoj Boží, převyšující každé pomyšlení, bude střežit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Takže když my to předáme modlitbě Bohu, modlíme se, Bože, vem ten problém. A když zjistím, že opravdu Bůh vzal ten můj problém, kdy to opravdu dám na Boha, co myslíte? Že přijde pokoj. Správně, výborně. Takže dokud já nemám pokoj ve svém srdci, je to důsledek toho, že jsem to ještě nepředal. A až mám ten pokoj, tak prostě opravdu jsem to předal Bohu a pak můžu děkovat. Pak už Bohu děkuji a říkám, děkuji ti Bože. Já když jsem onemocněla na tuberkulózu, já o tom hodně svědčím, že to byl takový velký zázrak v mém životě, který Bůh udělal. Nevím, jestli to víte všichni tady, já jsem před 4 lety prostě onemocněla na tuberkulózu plic. Najednou se to objevilo, ta nemoc, a začala jsem mít problémy. A začala jsem se modlit Bohu a říkám, Bože, co se to děje? A dokud jsem to nepředala Bohu, prostě měla jsem vnitřní bouři. Opravdu jsem neměla pokoj. A tak jsem mu předala tu nemoc a já říkám, Pane, já to dávám do tvých rukou. Já věřím, že jsem uzdravena tvými ranami. Že ty jsi můj uzdravitel. A pak prostě, až jsem prožila ten pokoj, že jsem mu to opravdu předala, tak pak Bůh mohl jednat v mém životě. A Bůh mě uzdravil zázračně tak, protože já jsem se modlila i za nový plíce, Alenka to ví. A Bůh mě opravdu dal nový plíce. Úplně nový, dokonce já mám i snímek, prostě doktorka, protože se musí chodit na kontroly, je to 4 roky, mě řekla, paní Veverková, vy jste, jako kdybyste tuberkulózu vůbec neměla, jako byste měla nový plíce. Takže ona to potvrdila a to je ono. Ale Bůh mohl jednat až v té chvíli, až se mu to předalo. Takže jakoukoliv starost máš ve svém životě, ať už je to finanční starost, nebo ve své rodině, nebo čímkoliv, prostě ty čelíš, nebo nemoc, můžou to být nemoci, a prostě předej Bohu. A už mu děkuji, protože Bůh ti pomůže. Když bude chtít, prostě aby si něco udělal, tak on ti řekne. Někdy lidé dělají tu chybu, tu, že si dělají starosti. A starosti jsou hřích, jak jsme tady četli, že máme předávat Bohu. A my musíme činit nejdříve z toho pokání, aby nám Bůh prostě odpustil, že si děláme starosti, protože Bůh nepotřebuje naši pomoc. Pokud Bůh bude potřebovat vaši pomoc, tak skrze svého Ducha Svatého vám řekne, co máte dělat. Já s tím mám svoje zkušenosti. Když jsem třeba neměla finance a potřebovala jsem finance, modlila jsem se Bohu, říkám, Bože, co já mám dělat? Kam mám jít? Já nemám za kým jít. Já můžu jít jenom za tebou. A když Bůh mě ukázal, že prostě nemám nic dělat, že to mám na něm nechat, tak jsem to nechala. Pokud mě ukázal, že mám udělat některé kroky, tak jsem je prostě udělala. Takže nejdřív jsem šla za ním a Bůh mě ukázal, co má dělat. Takže to je ono. Bůh, jestli bude potřebovat vaši pomoc, protože jsou lidé, kteří prostě si myslí, že musí Bohu pomáhat. To není pravda. Když se podíváme vlastně na začátek, jak Bůh stvořil zemi, potřeboval pomoc člověka nebo nepotřeboval? Jak utvořil tu zemi? Sám, amen, slovem, výborně. Ale nepotřeboval pomoc žádného člověka, ani Adama. Spíš naopak, prostě on Adamovi dal tu milost, aby mu v tom pomohl. Ale nepotřeboval jako naši pomoc. A někdy to tak je, že my se snažíme Bohu pomáhat. A tím, že mu se snažíme pomáhat, to je i důsledek toho, že jsme mu to nepředali. Bůh nepotřebuje naši pomoc. Kdyby ji potřeboval, tak prostě nám řekne. Takže musíme si na to dávat pozor, a nechat to na Bohu. On vám řekne, co máte udělat. A být si vědomí toho, že Bůh je opravdu všemocný. Že on má všechno pod kontrolou. On nám to říkal několikrát, vlastně, když se podíváte do Božího slova. Neboj se, neboj se. Proč? Protože on chtěl,
aby jsme věděli, že on opravdu je s námi, že nám pomůže v každé situaci. Takže pokud Bůh bude potřebovat tvoji asistenci, já jsem musela jít taky do sanatoria, kde mě léčili na tuberkulózu, nebylo to tak, že mě Bůh uzdravil hned zázračně doma, i když by se to mohlo stát. Ale pokud by Bůh prostě takhle o tom rozhodl, aby to tak bylo, tak ano, ale on měl pro mě jinou cestu, takže jsem musela jít do sanatoria, ale Bůh se tam ostavil, já jsem mohla mluvit lidem o Ježíši a navíc doktoři, ty byli z toho překvapení prostě, že dělám věci, které normálně nemám dělat, ale mě Duch Svatý ukázal, normálně dělej ty věci jako vždycky, protože pokud budeš ležet a vlastně podáš se té nemoci, tak už prostě nevstaneš z té postele. Zeslábne tvoje tělo a prostě nestaneš z té postele. Takže jsem říkala, ano pane, já ve víře opravdu jsem šla, já jsem mě semotala lava, to nebylo tak, že by mě nebylo dobře. Nebylo mě prostě dobře, já jsem vyšla z té postele a prostě dělala jsem jako normálně, jako moje tělo. Protože jsem věděla, musím prostě neustále nechávat pohybu to tělo, aby to moje tělo nezeslábnu. Takže konkrétně mě ukázal Duch Svatý, co mám dělat. A doktoři byli z toho úplně překvapeni, navíc jsem se radovala, když se podíváme tady do toho verše 4. Filipským 4. kapitola 4. verš. Radujte se Pánu, vždycky znovu říkám, radujte se. Takže já jsem se radovala. Ale já jsem se radovala až vlastně v té době, kdy už jsem to Bohu předala, protože já už jsem byla v pokoji, já už jsem se mohla radovat, protože jsem věděla, že Bůh v tom jedná. Takže jsem se radovala a oni z toho byli překvapení, doktoři říkali, to není možný, protože lidi tam byli v depresii, prostě plakali. A já jsem se radovala, oni prostě byli z toho tak zasažení. Naopak jsem pozbuzovala tam pacienty, mohla jsem jim mluvit o Ježíši, modlila jsem se jí za uzdravení, dokonce jedna paní, která tam byla starší, ona tam, oni říkali, přišla tam zemřít na toho, do toho sanatoria. Víte, jak to dopadlo nakonec? Ona nezemřela. Oni z toho byli v šoku, že ona nezemřela, najednou se začala uzdravovat, dokonce dostala novou sílu, přijala Pána Ježíše a prostě získala v něm takovou oporu, že ona jim tam v té postele vstala a oni z toho byli prostě v šoku. Co se děje? Takže Bůh tam dělal zázraky, pak jsme měli krásný přátelství křesťanský. A ta paní prostě ještě, když žila, ona žila vlastně ještě rok, jmenovala se Boženka, tak vždycky říká, svatava to byla, která se modlila. Říkám, ne, to byl Bůh, to Bůh se oslavil. A všude mluvila o Bohu, kde byla v tom domově důchodců, kde ji zase poslali na zpátek, oni ji poslali tam, aby zemřela, a tak nakonec ji poslali na zpátek. Vlastně, jo, protože žila rodina z toho, byli úplně překvapeni, co se děje, protože ty už měli plány, že prostě zemře, a už dokonce si plánovali, že s tím bytem budou nakládat a najednou jako maminka zemřela. A ona se vrátila ještě plná života a oni z toho byli prostě úplně v šoku. Překvapení udělala. Takže prostě i paní primářka, která předtím za mnou chodila, protože já jsem s tou paní byla na pokoji a věděla jsem, že je to Boží vůle, já jsem se jí tam vystarala, že sestry byly rádi, že jsem jí tam takhle nějak pomáhala, tak mě říkala, my vůbec nevíme, jak dlouho bude žít paní Hajková. Já se jmenovala Hajková. Najednou prostě oni byli z toho v šoku, co se tam děje. Takže Bůh se oslavil. Kdybych já byla uzdravena zázračně doma, tak by Bůh se neoslavil na tom místě. A to je ono. Takže základ je, že prostě my musíme mu to předat. A už nechat Ducha Svatého. Ať nás vede jakkoliv. Možná vás vede prostě cestou, kterou vy nerozumíte. Jo? Já nezakazuju vůbec lidem, aby chodili k lékařům. V žádném případě. V žádném případě. Já říkám, běžte za svým největším lékařem a to je Ježíš Kristus. A prostě pokud bude chtít, abyste šli k lékaři, běžte. Protože Bůh jim dá moudrost, jak vás jako mají léčit, ale samozřejmě prvně máte jít za svým lékařem. Když jdete třeba k doktorovi, on vám řekne diagnózu, můžete se za ní modlit, za tu diagnózu. Jo? Samozřejmě jsme uzdraveni Ježíšovými ranami, ale hledejte vždycky v tom Boží vůli, ve všem hledejte Boží vůli. Já znám svědectví jednoho diakona církve, on měl problémy se střevama a celá církev se za něho modlila, a on pořád ten byl uzdraven a oni nechápali proč. A nakonec to dopadlo tak, že ten diakon musel jít na operaci, on byl prostě v nemocnici
A tím, že byl v nemocnici, oni ho zoperovali, pak celý patro prostě chodilo za ním a přijímali Pána Ježíše. Takže kdyby on byl doma a byl zázračně uzdraven, tak prostě Bůh by se neoslavil. A tak to je. Ale základ je to nedělat si starosti, prostě předat to Bohu a Bůh vám řekne, co máte dělat, co máte užívat. Třeba když jste nemocní, nějaký vitamíny nebo léky, proč ne? Prostě vůbec určitě to neodmítejte. Duch svatý je ten, který nám pomáhá. Takže čím dřív se naučíme spolupracovat s Duchem svatým, tím je to pro nás nejlepší. Ale to musíme taky trénovat, protože musíme se naučit prostě rozeznávat Boží hlas. Nevím, jestli všichni tady znáte příběh Samuela. Samuel vlastně, když byl chlapec, on neznal prostě Boží hlas. A najednou Bůh začal k němu mluvit a on si myslel, že je to kněz Eli, který ho vlastně on vyučoval a zasvěcoval prostě do dalších věcí. A on přišel za tím knězem Eli, když k němu promluvil Bůh a říkal, ty jsi mě volal. A on říkal, ne, nevolal jsem tě. A vlastně ještě k němu došel dvakrát a pak pochopil, že prostě to byl Bůh, že k němu mluvil. A to je ono, my se musíme naučit prostě rozeznávat Boží hlas. Kdy Bůh nám mluví do myšlenek, do situací, do našeho srdce. Prostě je to důležité naučit se rozeznat Boží hlas. Protože vím, že jste i tady a víte, že jsou různý hlasy, které nám mluví, že? A jak já rozeznám ten Boží hlas? Co myslíte? Jak rozeznám Boží hlas, že mluví ke mně Bůh? Čím se to bude vyznačovat? To je takový pokoj. Ano, správně, výborně. Máš tam pokoj. To je ono. Když mluví k tobě Bůh, máš tam pokoj. Nikdy v tom nebudeš mít nepokoj. Vždycky se nechte vést tím pokojem. Neustále musíš mít ve všem pokoj. A i kdyby se vám zjevil obraz Ježíše, musíte mít v tom pokoj. To jsem říkala Alence, to svědectví, že prostě byl jeden apoštol, Int, a jemu se zjevil obraz Ježíše. A on se na něho vydíval a říkal, proč já mám takový nepokoj v tom? Když to vypadá Ježíš, proč já mám nepokoj? A najednou ten obraz se prostě změnil a byl tam ďábel. Takže prostě vždycky se říkte tím pokojem. Když budete mít v té věci pokoj, když Bůh vám mluví, prostě vždycky to bude pokoj. Nikdy v tom nebudete mít nepokoj. Takže nechte se vést tím pokojem. To je hodně důležité v našich životech. Ale nejdřív, aby jsme se mohli vlastně vůbec i být citliví na Boží hlas, je to, že já se musím stišit před Bohem. Stište se před Bohem. Mnozí lidé třeba, když dělají různé rozhodnutí, životní rozhodnutí, tak oni se nestiší před Bohem. Já se vždycky stiším před Bohem a čekám a říkám, Bože, ať mé myšlenky jsou tvými myšlenkami, ať mé touhy jsou tvými touhami. A pak čekám a prostě čekám na to, až Bůh prostě mě ukáže tu největší touhu, takový největší pokoj. A v té dané věci, když mě začne úplně obrovský pokoj a čekejte je, protože někdy lidé nečekají a pak to minou, pak si myslí, že je to Bůh a Bůh to není. Takže v té věci prostě vždycky Bůh vám dá takový obrovský pokoj a budete vědět, že prostě je to ono, že to máte udělat. A pak je důležité, abyste dostali Boží slovo. Tady jsme mluvili se sestřičkou, že dostala Boží slovo do konkrétní situace, to je hodně důležité. Musíš prostě mít Boží slovo. Protože když se podíváme do Jana, do první kapitoly, kdo je to Boží slovo? Takže proto Bůh nikdy nepůjde proti svýmu slovu, protože On je to slovo. Takže první věc, jestli to chcete někdo přečíst, můžete. To znamená, na počátku bylo slovo, slovo bylo u Boha. A to slovo bylo, no. Přesně tak. Takže slovo rovná se Bůh. Tak co to znamená? Slovo je Bůh. To znamená, Bůh, když k vám mluví, bude to potvrzovat svým slovem. Všechny věci mě potvrdil slovem. Já říkám, dokud nebudu mít slovo, Pane, nebudu dělat. Modlím se, dokud nemám klid a dokud nemám slovo. A pak, když mám slovo, tak prostě na tom slovu může stát. Můžu vám říct s tou tuberkulózou, že se vrátím, než jsem prostě jela, když mě vezli do toho sanatoria. Bůh mě dal slovo a nedal mi jenom jedno. První slovo bylo, koho pošlu, kdo nám půjde, jestli to znáte. A druhé slovo prostě mě říkal, že to přinese obrovské ovoce. A třetí mě ukazoval podobenství o mládencích, který byli v peci. Daniel a jeho přátelé. A takže
toto slovo mě Bůh dal. A to znamená, když Bůh vám dá slovo, on vám vlastně dá i sílu, abyste mohli tu věc překonat. Ale dokud nemáte Boží slovo, dokud to nemáte potvrzené, čekejte, dokud nemáte to slovo. Protože Bůh vám to vždycky potvrdí svým slovem. Takže čekat na to slovo prostě, dokud Bůh vám to slovo nedá.